Hostinec U Hásků je vyhlášeným společenským centrem. Zpívá o něm jedna populární hudební skupina. Rokytnické turistky se tu scházejí každou neděli a už po několik generací se odtud milovníci dobrého pití zapomínají vracet domů. Náš pan soused tu pořádá koncerty, hody a další společenské akce v krásném prostředí s jedinečným výhledem na zvonivém vrchu v blízkosti Františkovské kapličky. Krásný výhled tady z vršku. Přijďte se podívat k nám na hory a i nějaký to občerstvení bude k dispozici. Tak pane Petra, já jdu pro tu kořalku. Ano, hnedka, odemku.